druhá sezónní namazání lyží, další lyže. A moc za to bude. Kamže jdeme? Mámo v Praze, já jsem to zapomněl. Hele, a co tohle? Bikina taková. No to je možná. Jak to tady vypadá na horách? Máme lišky připravený a jdeme jezdit. To běhne, to jsou. Ukaž, jakže bylo ráno? Byla kocovina. A jak se ti dnes ten prázdný snowboard z Zuzky? Ty vole, ty máš ale ruler. Dalibore, ukáž tu permici, kterou jsi poprvý v životě koupil, no jo. Já jsem si koupila poprvý. Taky první permici. S Rubičkem. Kdo chce Rubiček? Kdo je Rubiček? Rubiček. Počasí se vydařilo. Teď rekord. Nezdej! Rubiček, jo, tady já můžu. Menší řežba než Ještě tenhle. A ještě tenhle. A ještě tenhle. A ještě tenhle.
šlapají na sněžku.